bez nějakých větších potíží. Takže za mě spokojenost a budeme se podívat asi na ten Mitropa Cup. Ještě tohle. Jo, jasně. Tady bych měl být přihlášený se stejnou třídou, takže... The Mitropa Cup, Rally Casentino. Tak, teď mám nacvičenou tu deltu. Dáme deltu. To je za silnice tady. No, to je samý tarmac zase. Takže teďko si to zase trošku natrénu na asfaltu. Tak uvidíme, porovnáme. Myslím si, že na tom gravelu mi to možná s tou lančí šlo trochu líp, že na tom asfaltu tam občas jsou takový jakoby momenty, kdy mi to auto jako utrhne. Takových nečekaných chvílí, kdybych to úplně třeba nečekal. Uvidíme, jak nám to půjde tady na Mitropa Cupu. Tři, dva, jedna, jeď. 70, levá šest, zaspal hned, dlouhá, nevadí. Pravá 3 plus, pravá 2. Levá 5, 50, pravá 4 plus, 70, bacha, levá 5, váže, pravá kosa, 100. Levá 5, 100. Levá 2, 100. Levá kosa, 70. Pravá 1, poloviční, 60. Drž se vlevo, krátká, pravá 4, přes horizont, drž se vpravo, 60, levá 6, dlouhá, pravá 6, 100, levá 5, dlouhá, utáhne 3, zavře, 70, pravá 3, neřeš, šutr na vnějšku, levá 5, levá kosa, pravá 4, levá 6, opatrně, pravý vracák, trochu zavře, 70. Krátká, levá 3, levá kosa. Pravá 2 plus, klouže, 60. Levá 6, pravá 4, dlouhá, utáhne, přes horizont, levá 2 plus, 80. Pravá 5, řízni, trochu utáhne, 120, krátká, pravá 3, 50, krátká, pravá 4, 80, pravá 4 plus, řízni, opatrně, levá 3, 50, krátká, pravá 3 plus, řízni, opatrně, levá 3, pravá kosa, pravá 3 plus. Krátká, levá 4, pravá 4, 80, levá kosa, 120, levá 6, dlouhá, 60, levá 3, zavře, pravá 4, krátká, pravá 2 plus, řízni, 70, opatrně, levá 5, pravá kosa, 140. Levá kosa, 150. Krátká.
krátká, levá 3, zavře, pravá 4 plus, pravá 6, pravá 3, zavře, levá 4, utáhne, zavře, neřeš, pravá kosa, krátká, levá 3, drž se vpravo, levá kosa. Pravá 2 plus, levá 3 plus, pravá kosa, 70. Levá kosa, 60. Krátká, levá 6, pravá 6, dlouhá, konec utáhne, levá 2 plus, dlouhá, trochu otevře, pravá 2, levý vracák, utáhne, cíl. To tady už je taky hodně lidí, koukám. 251. Ve třídě teda zatím 18, ale já jsem 15. Pojďme dále. Ale jdeme dál. Špatný auto. No, já si to dám příště se Škodovkou 130. Ještě horší auto. Rad stáre, to bych od tebe nečekal zrovna. No, teď si dáme tu samou, jo. Nebo je to naopak? Že mě bojí neznamená, že je dobrý. No takhle. A je to tady, Jack zapnul VRC. No tak to já končím stream a jdeme k Jackovi teda. Tři, dva, jedna, jeď. 70. Levá 6, dlouhá. Pravá 3 plus. Pravá 2. Do prdele. To nebylo dobrý. Jo, skvěle se tady otáčí. Auto je v háji. Levá 5, 50. Pravá 4 plus, 70. Bacha. Levá 5, váže. Pravá kosa, 100. Levá 5, 100. Jsem to tam chtěl vzít trošku rychlejš než poprvý. Jsem tam měl trochu rezervu. A úplně jsem to neodhad teda. 70. Pravá 1, poloviční, 60. Drž se vlevo, krátká, pravá 4, přes horizont, drž se vpravo, 60, levá 6, dlouhá. Já myslel, že zapnul to, že zapnul stream VRC. 100. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, zavře, 70, pravá 3, neřeš, šutr na vnějšku, levá 5, levá kosa, pravá 4,
levá 6, opatrně, pravý vracák, trochu zavře, 70. Krátká, levá 3, levá kosa. Pravá 2 plus, klouže, 60. Levá 6, pravá 4, dlouhá, utáhne přes horizont, levá 2 plus, 80. Pravá 5, řízni, trochu utáhne, 120, krátká, pravá 3, 50, krátká, pravá 4, 80. Pravá 4 plus, řízni, opatrně, levá 3, 50, krátká, pravá 3 plus, řízni, opatrně, levá 3, pravá kosa. Pravá 3 plus, krátká, levá 4, pravá 4, 80, levá kosa, 120, levá 6, dlouhá, 60, levá 3, zavře, pravá 4, krátká, pravá 2 plus, řízni, 70, opatrně, levá 5, pravá kosa, 140, levá kosa, 150, krátká, levá 3, zavře, pravá 4 plus, pravá 6, pravá 3, zavře, levá 4, utáhne, zavře, neřeš, pravá kosa, krátká, levá 3, drž se vpravo, levá kosa. Pravá 2 plus, levá 3 plus, pravá kosa, 70. Levá kosa, 60. Krátká, levá 6, pravá 6, dlouhá, konec utáhne, levá 2 plus, dlouhá, trochu otevře, pravá 2, levý vracák, utáhne, cíl, příště trochu tempo. Hele, levá, jenom spojka, radiátor, ale pumpa žije. Pumpa žije, to bych mohl možná i jako pokračovat. Já už jsem se tam při té ráně směřoval s tím, jako, že to bude konec. Samozřejmě úplně poslední, to je jasný. Jo, tady je 60-minutový servis, takže já krásně upravím všechno. No, já zvyklý na Valdovi šampíky, veď, tak bych neočekával po druhý RZ 60-minutový servis. Cheatuješ a jedno, že je to tak nastavený. Dobře, to jsou povolený cheaty. Cheatující soutěž tady. 2, 1, soutěží, kdo to načítuje nejlíp. Pravá 3, utáhne 1, 50, přes horizont, levá 4, dlouhá, utáhne 70. Pravá 3, dlouhá, utáhne 70.
levá 3, pravá 4, přes horizont 30, pravá 1, dlouhá 60. Levá 5, levá 3, neřeš 100. Pravá 3, levá 4, utáhne. Levá 3, utáhne, zavře. Pravá 4, levá 3, utáhne, 30. Levá 4, pravá 3, 60. Pravá 3, utáhne 1, levá 5, 160. Pravá 5, neřeš. Levá 4, utáhne, 120. Pravá 3, utáhne, hodně dlouhá. Přes horizont, levá 5, dlouhá, utáhne 2, 60. Pravá 1, dlouhá, otevírá, pravá 5. Levá 1, dlouhá. Pravá 1, 40. Levá 3, utáhne 2, 50. Levá 6, utáhne. Přes horizont, 120. Pravá 5, 30. Levá 5, 100. Přes horizont, pravá 6. Levá 5. Pravá 5, hodně dlouhá. Utáhne 3, 140. Ajajaj. Přes horizont, pravá 5, dlouhá, 50. Levá 6, přes horizont, 160. Levá 6, dlouhá, utáhne 3, 180. Levá 6, utáhne, 180. Pravá 5, utáhne, 80. Pravá 5, levá 3, zavře, 250. Pravá 5, 60. Pravá 4, dlouhá, utáhne. Levá 4, dlouhá, utáhne 2, 30. Levá 4, dlouhá. Pravá 6, 40, krátká, pravá 3, řízni, levá 3, 50, pravá 3, utáhne, 80. Levá 1, 180. Levá 5, řízni, 70, přes horizont, pravá 5, utáhne 3, krátká, levá 2, 70. Pravá 2, dlouhá, drž se uvnitř, 80. Levá 3, 40, pravá 4, hodně dlouhá. Utáhne 2, 100. Levá 5, utáhne 200. Pravá 5, dlouhá, konec utáhne 350. Pravá 4, 200. Levá 3, dlouhá, utáhne 1, 100. Pravá 3, dlouhá, utáhne, pravá 3, 30. Levá 3, utáhne, 100. Pravý vracák, levá 4. Pravá 3, 60. Levá 4, dlouhá, utáhne, 180, bacha. Pravá 4, 30, levá 1, poloviční, 80. Pravý vracák, 50. Pravá 2, 40, levá 3, utáhne, 30. Pravá 3, klikaté, 60.
levá 3, utáhne 30, pravá 3, 30, levá 4, 60, levá 5, dlouhá 120, levá 5, 60, levá 3, zavře, neřeš 80, levá 4, 150, Ne, ježiš, nečekal, že mě to tam teda vyhodí, ale je to asi jedno. Pravá 5, dlouhá, přes horizont, 30, levá 5, 70, pravá 3, utáhne, 40. Levá 4, to bylo pro diváky. 140. Pravá 5, 250, bacha. Pravý vracák, levý vracák, 50. Falko! Pravý vracák, 40. Falko ten taky dělá levá hodně pro diváky. Levá 4, utáhne, 120. Bacha, bacha, levá 4, pravá 2, utáhne, 30, levá 5, 50. Pravá 5, 40, levá 3. Cíl, příště trochu tempo. No jo, tak jsem tam udělal pár otoček diváckých. No. Je to show, Jacku. No jsem teda poslední, jenom tady jo, bongo, je za mnou. Ale nevadí. Mě to náladu neskazí. Já prostě jedu. Dokud jedu, jsem šťastný. Jodlovník, výborně, hele, to bude paráda. To pofrčíme pěkně rychle. Nebo taky pofrčíme pěkně rychle do háje. 3, 2, 1, jeď, pravá 6, 60, levá 5, dlouhá, utáhne 3, potom neřeš, 100, pravá 5, 60, pravá 3 plus 80, pravá 6, 120, je ten bordel hnusný, pravá 6 plus, levá mírná, pravá mírná, 80, levá mírná, 140, levá 2, neřeš, na most, 30, pravá 3, neřeš, 30, krátká, levá 3, neřeš, 30, pravá 4, dlouhá, utáhne, neřeš, na most, levá 1, neřeš, na most, pravá 3, dlouhá, neřeš, 30, levá 3, 60, levá 3, neřeš, 100. Pravý mírný vracák, neřeš, 100. Pravá 5, 40. Levý vracák, neřeš, 300. Houby ještě nerostou, no, je moc, moc sucho na houby ještě. Levá 4, neřeš, přes most, 100. Levá 6 plus, 140. Pravá 1, neřeš, pozdě, 150. Levá 4, řízni, 30, pravá 6, dlouhá, otevře, utáhne, krátká, levá 4, zavře, váže, pravý mírný vracák, neřeš, 180.
levá 2, krátká, pravá 3, neřeš, 50, levá 3, 50, krátká, pravá 4, neřeš, 50, levá 6, 40, krátká, levá 2, pravá 3, poloviční, 70, pravá 6, 80, bacha, krátká, levá 5, přes horizont, levá 1, neřeš, 30, pravá 4, utáhne. Ajajajaj, a je to háj. Vaříme, vaříme. Já to nepřejedu. Škoda. Zvedám bych krábal na takový docela prudký kopec. Pak se zaseknu tady. Levá jedna, neřeš, 100. Pravá jedna, 140. Dobrý, ta lanče je taky, ale docela vydrží, co? Neřeš, 100. Levá 3, co opaříš dobrého? Utáhne, krátká, pravá 5, sorovej olej. 70. Levá 6, dlouhá, utáhne, neřeš, 40, pravá mírná, 60. Levá mírná, 100. Pravá 4, dlouhá, konec utáhne, neřeš, levá 3, neřeš, 80. Pravá 6 plus 40, levá 6, 40, pravá 3, 80. Levý vracák, neřeš, 160. Pravý vracák, potom neřeš, 60. Levá 6, neřeš, dlouhá, 40, levá 5, dlouhá, otevírá, 80, levá 4, poloviční, 60, krátká, pravá 5, 80. Ty vole, ještě že tam byl, to by byl jasný konec. Jeho smrt mi zachránila závod. Levá 6, přes horizont, 80, děkuji ti za tuto oběť, mírná, 400. Neznámý muži. Pravá 5, dlouhá, 40, levá 6, 100. Levá 5, 50, pravá 6, 140. Bacha, bacha, levá 6, dlouhá, váže, levá 4, neřeš, trochu utáhne, možná klouže, 150. Možná, ty vole. Pravá 4, 120. A už to dojelo. Pravá 4 plus, motor dlouhá, cíl, dáme to ještě jednou? No, dáme, ale nedojedem to. Protože nám chcípne auto. Klikař, ale hrozný, hrozný klikař. Je tady velký servis zase, jo. Tak já už jsem teda počítal s tím, že... Tak prej ne.
3, 2, 1, jeď. Krátká, levá 3, řízni, pravá 6, kope 160. Pravá 6, přes horizont, váže, levý vracák 120. Pravý vracák 200. Levá 6, 100. Levá 5, dlouhá, 70, bacha. Kope, levá 4, dlouhá, váže. Pravá 1, 100. Kope, levá 4, dlouhá, konec utáhne, zavře. Pravá 3, váže, levý vracák. Pravá 5, dlouhá, 200. Bacha, bacha, levá 4, řízni, váže, pravý vracák, pravá 5. Krátká, levá 4, 80, levá 5, 100. Pravá 5, dlouhá, utáhne, 120. Brzda. Levý vracák, pravá 5, 60. Levá 4, 120. Levá 6, 140. Levá 6, kope, 70. Bacha, bacha, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, váže přes horizont, váže. Levý vracák, kope, pravá 3, řízni, 80. Kope. Levá 4, dlouhá, utáhne, zavře. Pravá 5, hodně dlouhá, konec utáhne, 70. Levá 4, dlouhá, utáhne 3, 160. Levá 4, 80, opatrně, levá 2. Pravá 6, 150. Přes horizont, pravá 5, hodně dlouhá, utáhne 4, 200. Bacha, bacha, levá 2, utáhne 70. Pravá 3, řízni, zavře. Levá 5. Pravá 6, dlouhá, utáhne 4, 60. Levá 5, váže, pravá 3, řízni, 70, opatrně. Levá 1, řízni. Pravá 2, řízni, 180. Levá 5, dlouhá, 160. Přes horizont, kope, levá 5, dlouhá, zavře. Pravá 6. Bacha, bacha, brzda, levá 2, pravá 4, řízni, 60. Ne. Jo, jsem pod kořenem a stromní. Asi nevyjedu, což? Ale jo, pravá 4, řízni, má to sílu, 60. Má to sílu. Levá 6, pravá 6, 250. Přes horizont 150, levá 6, 180, klikaté, pravá 5, dlouhá, kope, bacha, bacha, levá 6, váže, levá 4, otevírá, 60, levá 5, pravá 6, dlouhá, 80, bacha, pravý vracák, you
levá 3, 80. Pravá 4, váže, levá 1, táhlá, 120. Levá 3, řízni, pravý vracák, 100. Kope, opatrně, levý vracák. Levá 3, pravá 4, řízni, 80. Pravá 4, levá 5. Pravá 6, levá 4, 80. Brzda, levá 4, zavře. Levý vracák, 70. No, to ještě není on. Pravá 5, dlouhá. Pravá 6, dlouhá, 80. Bacha, bacha, brzda, pravý vracák. Levá 6. Levá 1. Most, 70. Kopeček, 250. Opatrně, ostrá, levá 4, neřeš, přes horizont, otevírá. A máme to za sebou. No, tak bez dýchu trošku, ale aspoň v cíli. Vlado, čau čau, vítej doma. A no, daří, jakoby to IRCčko jsem dojel, bez SRK. Nebyl to žádný oslnivý čas, ale dojel jsem to bez SRK, což na ten realistic damage u mě není úplně zvykem. A teďko jedu tu Mitropu, tam je to teda trošku horší, tam jsem měl nějaký jako karamboly. Ale naštěstí jsou tady jako velký servisy, třeba 60-30 minut jakoby po v podstatě každý jerzetě nebo po dvou, takže stíhám jakoby opravovat, jo, jinak bych byl už jakoby odvařený, no. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá 3, utáhne 1, 50, přes horizont, levá 4, dlouhá, utáhne, 70. Pravá 3, dlouhá, utáhne, 70. Levá 3, pravá 4, přes horizont, 30, pravá 1, dlouhá, 60. Sakra, co mě to vyhodilo. Mazdičky Fire Racing, no, s těma je zábava. Levá 3, neřeš. Já je mám rád. Pravá 3, levá 4, utáhne. Levá 3, utáhne, zavře. Pravá 4, levá 3, utáhne, 30. Levá 4, pravá 3, 60. Pravá 3, utáhne 1, levá 5, 160. Pravá 5, neřeš. Levá 4, utáhne, 120. Pravá 3, utáhne, hodně dlouhá. Přes horizont, levá 5, dlouhá, utáhne 2, 60. Pravá 1, dlouhá, otevírá, pravá 5. Levá 1, dlouhá. Pravá 1, 40. Levá 3, utáhne 2, 50. Levá 6, utáhne přes horizont, 120. Pravá 5, 30. Levá 5, 100. Přes horizont, pravá 6. Levá 5, pravá 5. Hodně dlouhá. Utáhne 3, 140.
přes horizont, pravá 5, dlouhá 50, levá 6, přes horizont 160, levá 6, dlouhá, utáhne 3, 180, levá 6, utáhne 180, pravá 5, utáhne 80, pravá 5, levá 3, zavře 250, pravá 5, 60, pravá 4, dlouhá, utáhne, levá 4, dlouhá, utáhne 2, 30, levá 4, dlouhá, já ho trefím. Neodhaz tam. Pravá 6, 40, krátká, pravá 3, řízní, levá 3, 50, pravá 3, utáhne, 80, levá 1, 180, levá 5, řízní, 70, přes horizont, pravá 5, utáhne 3, krátká, levá 2, 70, pravá 2, dlouhá, drž se uvnitř, 80. Ale ne, tady ta dřevěná blbina. Mohlo skončit taky blbě. Levá 3, 40, pravá 4, hodně dlouhá. Utáhne 2, 100. Levá 5, utáhne 200. Pravá 5, dlouhá, konec utáhne 350. Pravá 4, 200. Levá 3, dlouhá, utáhne 1, 100. Pravá 3, dlouhá, utáhne, pravá 3, 30. Levá 3, utáhne, 100. Pravý vracák, levá 4. Pravá 3, 60. Levá 4, dlouhá, utáhne, 180, bacha. Pravá 4, 30, levá 1, poloviční, 80. Pravý vracák, 50. Pravá 2, 40, levá 3, utáhne, 30. Pravá 3, klikaté, 60. Levá 3, utáhne, 30, pravá 3, 30, levá 4, 60. Ale no tak. Černá obrazovka by měla být červená, že jo? Ale tak teď už je to konec. To fakt nevyšlo. Já ani nemůžu dát ten neutral, aby se to rozjelo. Ani starter nefunguje, že bych to nakopnul. To by ještě jelo z toho kopečka. Můžete mi víc. Zatlačte, dolů. Ale že by? O malinko se to pohlo na chvíli. Tak ještě diváci, pojďte.
To asi nedá. Škoda. No, už jsem myslel, že ještě tam žije jako naděje, že by se to rozjelo. Ale bohužel. A to bylo všechno. Já si měl nechat do zítra čas, jo, že bych tady do zítra stál na té spojce. No, proč ne?